Milan Chovanec je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Milan Chovanec je bývalý ministr vnitra, sociální demokrat, ještě stále, bývalý poslanec za sociální demokracii. A já to vezmu od toho, pane bývalý ministře, když jste tady byl pár týdnů nebo dnů před evropskými volbami, tak jste na té židličce, na které sedíte, přislíbil, že přijdete po volbách, byť už je to nějaký pátek, a že to tady vaším pohledem vyhodnotíme, ty volby. Tak pojďme začít od toho. Předpokládám, že jste byl jako sociální demokrat velmi zklamán. Tak mi řekněte, do jaké míry. Tak já jsem to minule říkal, že v těch volbách nezískáme ani jeden mandát. To se stalo, takže zklamání spíš je to náraz s realitou, kterou jsem předvídal a předpokládal, takže pro mě to žádné překvapení nebylo. Volební kampaň nebyla téměř žádná, lídr byl velmi neznámý a nevýrazný. Já jsem žádal tehdy vedení strany, aby se jela alespoň takzvaná imidžová kampaň na kandidáta, protože se opravdu dělo, že si nám občas kolegu Poce pletli se Skokanem Plocem, takže prostě tam bylo spousta chyb, které se nepovedly. No a na konci byl unikát, že jsme si začali odvolávat vlastního ministra Staňka asi 14 dní před volbami. To si myslím, že se dostane jednou do učebnic politologie. Ale to bylo součástí té kampaně a důvod toho výsledku 3,8%. Já jsem teda predikoval 3,5, tak jsem to o 0,3 netrefil. Kde je ta příčina podle vás, že to procento bylo tak nízké? Tam ještě žádný ministr Staněk nebyl v té době. Tak já dlouhodobě říkám, že vstup do vlády sociální demokracie ničí a ukazoval i ty výsledky vole, preference, které máme. Naprosto nesrozumitelná politika k Evropě, protože když si poslechne volič kolegu Foldinu a pak, dejme tomu, kolegu Veselého, tak vůbec netuší, co sociální demokracie v té evropské politice hájí a vedení strany nenastavuje směr, tu jasnou linku k té evropské politice. Já nevím, jak lidé, občané, jestli zaznamenali nějakou kampaň sociální demokracie. Já jsem viděl akorát lídra s nějakou červenou kartou. Prostě nebyli jsme vidět a to odvolávání pana Staňka 14 dní před volbami, odvolávat vlastního ministra tímhle způsobem, skoro jako by ta strana říkala, že o ty hlasy nestojí. Je to ta příčina toho, to celé, co popisujete. Platí tady ono známé, že ryba smrdí od hlavy? Tak vedení strany převzalo odpovědnost, vrhli se do toho projektu vlády s Andrejem Babišem, jsou zodpovědní za to, v jakém stavu ta strana v současné době je. Byl tedy exodus 2,5 tisíce členů nedávno oznámený sociální demokracií, kdyby ty členové byli spokojeni s tím, kam ta strana jde, tak to masově neodcházejí. Takže samozřejmě zodpovědnost nese primárně vedení strany, ale ty příčiny jsou prostě různé. A znovu říkám to po třetí, odvolávat ministra své vlastní vlády tímto způsobem je prostě diletantismus. Máte ponětí, pane Chovanče, co zatím bylo? Jaká byla ta skutečná příčina, co se říká třeba uvnitř SocDem? My jsme dneska ve stavu, kdy se všechno rozhoduje podle nadpisů, podle krátkých tweetů a je to takové povrchové, po povrchu. Tady mi dovolte být trošku delší, protože na konci vám řeknu, že tomu sám vůbec nerozumím, ale chci jenom říct proč. Pan ministr Staněk, nebo pan Staněk se stal ministrem, mnozí říkají, měl být, neměl být. No měl být, protože pan předseda Hamáček si ho vybral, je to jeho personální zodpovědnost a prostě ho do té funkce navrhl a byl jmenován. Takže ministrem se stal a stal se jim naprosto legitimně. To je odpověď na první otázku, která různě padala. Druhá otázka potom je, proč místo předseda Onderka začal vlastně odvolávat svého vlastního ministra přes televizi. Vzpomeňte si na televizní debatu na Primě, kde pan místopředseda Onderka říká, že by měl pan Staněk zvážit svou rezignaci a vedle seděla vyděšená paní Udženija z ODS, která pochopila, že vlastně opozice je zbytečná, protože sociální demokracie si stačí sama, takže tu roli, kterou měla hrát ona, jsme převzali my. Pak následuje demonstrace proti vládě, které se účastní pan poslanec Dolínek, který pro tu vládu hlasoval. Tak jde na demonstraci prý snad i s pověřením, nebo se souhlasem, nebo minimálně prý o tom pan Hamáček věděl, to znamená jde demonstraci proti vlastní vládě, pro kterou hlasoval. A na konci svého projevu vyzývá z pódia, aby pan ministr Staněk odstoupil. To je druhé, co se stalo. Pak vystupuje pan předseda Hamáček a říká, že názor pana Onderky je názor pana Onderky, ale že on za panem Staňkem stojí, pak se schází orgán strany, který panu Staňkovi vyjadřuje důvěru, pak následně mu orgán stanovuje úkol, aby
vypsal výběrové řízení v nějakém termínu. Já teda si myslím, že by kulturu neměla řídit politická strana a neměla by ji řídit svými usneseními svého orgánu. To se dostáváme do hluboké minulosti a to si prostě myslím, že není úplně košer. A najednou přichází pan Staněk s tím, že chce rezignovat, protože ho to požádal předseda strany. Jestli vy tomu rozumíte, já teda absolutně... Já vůbec ne, proto jste tady. Já tomu absolutně nerozumím. A teď se dozvídáme, že pan ministr Staněk chtěl odvolat ty dva ředitele těchto dvou organizací, šel to sdělit svému předsedovi, pravděpodobně proto, že očekával nějakou mediální odezvu a mediální problém. Předseda Hamáček vyhodnotil, že to problém asi opravdu jde a šli to říct panu premiérovi. Říkat panu premiérovi, to, co je v personální pravomoci ministra, má jediný důvod. Mít premiéra na své straně v tom, co se stane. To znamená v tom odporu části, dejme tomu, té kulturní veřejnosti, očekávali nějaké negativní reakce. A pana premiéra zjevně na svou stranu dostali. Přesto všechno je pan Staněk následně požádán, aby tu funkci opustil. Nerozumím tomu, nevím, co zatím je a nechápu, proč se toto děje 14 dní před finálem voleb do Evropského parlamentu. Buď to má nějakou skrytou příčinu, kterou nikdo nevíme, já ji neumím v sobě najít, vůbec si to neumím představit, anebo je to prostě politický diletantismus a amatérismus. Já nic jiného v tom prostě nevidím. Zklamal vás, pane Chovanče, Jan Hamáček v roli předsedy sociálních demokratů? Zklamal, nesklamal. Já myslím, že Jan Hamáček je zvolen legitimně sjezdem. Já ho nebudu kritizovat před média. Snažil jsem se mu ty některé věci říkat osobně. Jan Hamáček má pocit, že mu škodíme nějakým způsobem. Pan premiér říká, že... Stojíte za ním? Tak je zvolen, sjezd není zatím. A až bude nějaký sjezd, uvidíme, kdo bude nominován. Já dobře, vy jste sociální demokrat, tak... Já si myslím, že vstup do vlády byla chyba, myslím si, že odvolání pana Staňka byla chyba a jsem připraven tyto chyby popisovat. Jsem po strašně dlouhé době v médiích, přišel jsem k vám z důvodu, že jsme si slíbili, že po evropských volbách se sejdeme. Nebuďte podrážděný. Já vůbec nejsem podrážděný. Vůbec ne. Já jenom vím, že to je tak vážná věc, že se snažím prostě na to klást důraz. Mě jenom mrzí, že ta sociální demokracie dělá věci, kterým sama nerozumí. A už jim vůbec nemůže rozumět volič. Chcete... A bohužel, jestli ještě dovolíte, celá ta, jestli to můžu nazvat letní šaráda, nebo jakým způsobem to nazvat, abych trefil ten obsah, tak má dva vítěze a jednoho poraženého. Absolutní vítězem je Miloš Zeman, který rozehrál politickou hru, otestoval své soupeře. Když jsou-li to soupeři, to je soupeř většinou klade odpor, ale tady žádný odpor zatím kladen nebyl a zjevně kladen nebude. Má to jednoho polovičního vítěze nebo drobného beneficienta, to je Andrej Babiš, to je celé léto se píše pouze o sociální demokracii a pouze o panu Staňkovi. Vemte si, je tady hlasování o důvěře vládě. Sociální demokracie se postaví na stranu vlády, v které sedí, což asi v té době dává logiku, pokud bych ji chtěla odejít, tak asi před tím hlasováním, ale ne, aby hlasovala pro vládě, v které sedí, tomu jsem ještě rozuměl. A tři dny na to se rozběhne vládní krize jménem Staněk. Tomu přeci nikdo nerozumí. A má to jediného, který prohrál. Tím je socdem. Takže já nejsem podrážděný, mi to pouze strašně mrzí a chtěl bych to hlavně pochopit. Ale já si myslím, že to pochopit nejde, protože takhle se politika nedělá. Vás to mrzí? Zajímá vás, pane Chovanče, co mrzí mě? Určitě. Mě zas mrzí, že když se vás zeptám, jestli fandíte Hamáčkovi, tak mě neodpovíte ano nebo ne. Já si myslím, že Jan Hamáček je zodpovědný za věci, které se dnes dějí. Já bych teď Jan Hamáčka už předsedou nevolil. Nevolil z těchto důvodů. A to jsme museli chodit takhle okolo. Ale tak další věc. Dobře. Pane Chovanče, umíte si představit vašeho spolustraníka, pana Šmardu, že je ministrem čehokoliv, klidně vysokého napětí, ale ministrem čehokoliv? Já bych do Michala Šmardy nekopal. On ten přechod z té politiky komunální do té takzvané velké... To jste řekl zle, já jsem do něj nekopal. Já jsem se zeptal, jestli si ho umíte představit. Mnozí do něj kopou, já to jenom chci vysvětlit, že já bych do něj nekopal. A pak ještě řeknu B, jestli dovolíte. To, že zase pan premiér tvrdí, že nějaká klika kolem Sobotky a Chovance toho Šmardu prosazuje. No to pravda není.
Michal Šmarda je úspěšný starosta, teďko v rámci komunálních voleb měl velmi dobrý výsledek a obhájil a zůstává starostou. Já osobně jsem mu doporučoval před sjezdem, aby byl členem užšího vedení strany, aby se stal členem předsednictva, aby se ujal těch komunálních problémů, aby začal tu vládu, dejme tomu, i zdravě kritizovat v otázkách, které ty obce potřebují. To znamená, potřebují peníze na silnice, vodovody, kanalizace, problém s vodou. To znamená, aby Michal Šmarda se stal takovým tím hlasem zdravého rozumu pocházející z komunálu. Michal Šmarda se rozhodl být místopředsedou. Já jsem ho nakonec podpořil svým jedním hlasem na sjezdu a následně teď na posledním jednání předsednictva jsem mu řekl přede všemi. Kdybych věděl, že chce vstoupit do vlády Andreje Babiše, protože proti té vládě byl, dlouhodobě se takto vymezoval, kdybych věděl, že má ambici do té vlády vstoupit, že bych ho na post místopředsedy nevolil. Nevím, kde se informace typu, že nějaké křídlo prosazuje Michala Šmardu na ministra, kde se objevují, nevím. A Michal Šmarda se rozhodl ten letní prostor vyplnit mediálně. Jak moc se mu to povedlo, musí si na tu otázku odpovědět politologové, analytici. Michal Šmarda je dobrý starosta a myslím si, že se dostal do těžké situace a myslím si, že ne úplně vlastní vinou. Vy jste použil ten termín, pane Chovanče, křídlo politické strany. Kolik je aktuálně křídel sociální demokracii? Já jsem jich napočítal 6, ale jak to máte vy? Já nevím, jestli tam jsou nějaká křídla sociální demokracie, je opravdu v těžké situaci. No je tam platforma, pak jakási druhá platforma, pak jsou sobotkovci. Bohuslav Sobotka odešel z politiky, dnes se věnuje svému privátnímu zaměstnání. Já se s ním vidím jednou za 2 měsíce, kdy spolu mluvíme o životě, o světě, o otázkách, které si myslím, že dneska trápí běžné lidi v České republice a velmi okrajově se dotknem sociální demokracie. Ta debata s ním mě baví, protože Slávek Sobotka má velký přehled, ale že by měl nějaké křídlo v socdem a že by to organizoval nebo ty lidi nějak ovlivňoval, to je jenom snaha koho si hodit své problémy na nějaký imaginární problém uvnitř. To jsou ty štafle, kterými třesem. Já nevím, jestli dneska se rozdělujeme na česače a třesače, ale já se spíš obávám, jestli Jan Hamáček a vedení strany do té vlády vzalo blbé štafle, že mají krátkou jednu nohu a že s těmi štaflemi prostě se to vždycky bude kolísat a kolíbat. No tak si to vybrali, tak to je. Nemůžou říkat, že jsem je předtím nevaroval, nebyl jsem sám, bylo nás několik, ale říkat o tom, že to jsou nějaký třesači, kteří třesou štaflemi, kdy oni trhají ty výborné plody vládní spolupráce, přijde mi to strašně laciný a malý. Když se vás zeptám, jestli souhlasíte s jistým výrokem Andreje Babiše, tak už tím si nabíhám na vidle, ale já se zeptám. On několikrát prohlásil, pan premiér, že tento problém, který vy jste před chvíli popsal, Staněk, Šmarda a tak dále, si sociální demokraté způsobili sami. A já se ptám, souhlasíte s tímto? Já bych potřeboval od pana Andreje Babiše ještě vidět to B. On říkal, byly jakési dohody s panem prezidentem. Já o žádný takový dohodách nevím. Je osobní zkušenost, historie nás učí, že buď se s panem prezidentem dohody dělat nemají a pokud se dělají, měly by se dodržovat. Takže nebyla dodržena nějaká dohoda s panem prezidentem a proto dnes je tam odpor prezidenta České republiky k jmenování pana Šmardy, tak to by nám musel pan Andrej Babiš říct i to B. Já to B neznám, takže nevím, ale samozřejmě odvolávat svého vlastního ministra v době voleb, chodit to vyzývat k odchodu z vlády na náměstí, na demonstraci proti vládě, v které sedím, to je nepochopitelný příběh. Ale jestli jsme si to zavinili úplně sami, ve vztahu prezidentovi musí Andrej Babiš říct tu větu celou, nebo všecko, co o tom ví, anebo to neříkat.